Slováci. Máme po sezóně 2016, máme za sebou jaro i podzim. Pro někoho byla méně úspěšná, pro někoho více, nicméně mám tu jedno z našich nejúspěšnějších závodníků letošního roku. Je to Filip Šeflovič, který získal v kategorii fyzik profesionální kartu. Filip, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím všechny diváky a pobavíme se, jak probíhala celá sezóna. My tady máme před sebou celou plejádu tedy ocenění, medailí a tak dále, který si získal v tomhle roce. Co všechno si absolvoval za rok 2016? Změň jarní podzimní sezónu. Tak vlastně absolvoval jsem jarní sezónu, kdy jsem se stal mistrem Moravy a Slezska. Vlastně mám tady tohle hezké ocenění. Dále týden na to bylo vlastně mistrovství České republiky. Z toho mám tady toto ocenění. No a potom probíhaly podzimní soutěže a to už bylo na mezinárodní scéně a vlastně to se mi zadařilo zvítězit na Olympii v Jordánsku, přesně v Amánu, takže s tama mám tuhle krásnou medaili, která váží 1 kilo. Doufám, že zde jsi ho zlatá. A týden na to se mi podařilo jakože ten největší úspěch, jak už jsi zmiňoval, získat profesionální kartu a to se mi podařilo v Řecku na Diamond Cupu a z toho mám tady ty 3 krásné poháry, jednak z kategorie a vlastně ze superfinále jako absolutní vítěz kategorie Men's Physique a tím pádem i zisk profesionální karty. Takže to jsou nejcennější moje kousky. Já se nejprve zastavím u té tvý domácí sezóny, u toho jara. Já jsem zaslechl, že jsi se nechystal úplně dlouho. Jak vypadala příprava na jaro? Tak hlavně jsem chystal své závodníky, takže těm jsem se naplno věnoval. No a dopadlo to tak, že závodníci mě přemluvili k tomu, abych se s nima nachystal, že to tak nějak společně zvládneme, že to bude i lepší atmosféra. No, tak jsem se, řekněme, 3-4 týdny rozhodl do jara, že se taky nachystám. Tak jsem zkvalitnil stravu a během 3 týdnů jsem se nachystal na Moravu a Slezska. Na Moravu a Slezsku a tam se podařilo zvítězit. Ale hlavně se podařilo jakože i jarní sezóna mým závodníkům, za což jsem byl rád a to byl můj hlavní účel. Já si myslím, že zisk toho prvního místa byl dostatečnou odměnou za ty 3 týdny. Nicméně příprava na tady tyhle ostatní poháry byla určitě trošičku jiná a delší. Když bys to měl srovnat jaro, podzim, čem se to lišilo? Čím byla příprava na, dejme tomu, už prestižnější soutěže jiná a odlišná? Tak byla jiná v tom, že na ty podzimní soutěže, na ty mezinárodní, byla fakt taková profesionální příprava. Jednak jsem se hlavně rozhodl pro trenéra, s kterým jsem uzavřel spolupráci s Vláďou Fajčem. No a probíhala celá půlroční příprava jednak objemu, nabírání a potom zkvalitňování a extrémní diety, aby jsme celkově překopali stavbu těla, aby ten fyzik vypadal tak, jak má ta postava. Jasně. A když už jsi zmínil objemovou přípravu, co to u tebe znamená? Protože my si to dokážeme představit v kulturistice. Velký objem svalů, docela dost tukový hmoty a zase zeseká to nějakých 20 kg níž. Jak to vypadá ve fyzik? Je to podobný? Tak jednak já si hlavně držím celoročně nějakou formu, takže mám docela tu kvalitu, že když najíždím do objemu, tak i když naberu 10-12 kg, tak to není nějak extrémně zprasené, když to takhle řeknu. Takže já jezdím, dá se říct, klasický objem, jak mnoho kulturistů, ale snažím se tam furt zachovat nějakou tu kvalitu, že bych to jako nějak neprasil, ale hlavně takový kvalitní objem. Takže asi takhle nějak. Třeba váhová změna tady v tomhle období? V letošním objemu jsem se vyšvihl až na 104 kg, což na svoji výšku 177 cm je docela dost. A soutěžní váha? Soutěžní váha byla okolo 90 kg. Takže rozdíl 14 kg. 14 kg. A když si představíš svoji budoucnost ve fyzik profi, nebo fyzik pro, co budeš dělat s tou možností? Bude ještě dál, ještě výš? Nebo už tak je to pro tebe taková kvalita, kterou bys chtěl zachovat? Určitě tady tohle nechám hodně na trenérovi, protože ten ví nejlíp, jaký je trend.
ale co jsme se o tom bavili, tak minimálně 3, 4, 5 kilo budu nabírat na těch slabších partích, ať jsou to prsa, záda, musíme ještě vylepšit celkově tu silu, tu postavy, aby prostě veškeré ty svaly jednotlivé měly souměrnou velikost a prostě pasovalo to k sobě. Takže já si myslím, že mezi amatérama a profikama je nějaká mírná změna v tom objemu nebo v té hmotě a potom hlavně v té kvalitě svalu. Takže to bude cít asi do příští. Přesně tak, přesně tak. Já se vrátím ještě tady k těm dvou soutěžím, jak k Olympii, tak k Diamond Cupu. Na obou si získal zlatou medaili, to tady vidíme. Kterou soutěž jsi si užil víc? Já mám teda svůj tip, ale která pro tebe byla zajímavější, jak co se týče organizace, tak soupeřů, tak i toho, jak ty sám jsi se zazávodil? Tak náročnější pro mě byla určitě Olympia v Jordánsku a celkově tahle soutěž organizačně a tu atmosféru se mi líbila víc. Byla taková velkolepá soutěž, bylo to zážitek, byl jsem tam jediný Evropan z 250 závodníků, takže to bylo takový zvláštní. Tak tady tuhle soutěž jsem si užil více, ale zase paradox je, že vlastně v Řecku potom jsem si splnil ten sen, takže nemůžu to úplně říct, která byla pro mě jednoznačně lepší. Byl to takový balíček těch dvou soutěží během jednoho týdne, takže to byly přelety, ubytování a tady tohle, takže ten týden, takový balíček vlastně těch dvou soutěží, tak ty byly pro mě úplně skvělé. Ty jsi na Olympii nezávodil, ale poprvé. Už to byla tvoje druhá Olympie, amatérská, je tak? Přesně tak. S tím, že ta první nedopadla úplně ideálně, v čem byl hlavní rozdíl oproti tvojí formě na Olympii v minulém roce a na Olympii v roce letošním? Vlastně v těch předchozích letech jsem měl tak trochu vsugerované, že ten fyzik musí mít nějakou tu hmotu svalnější a dostal jsem se bohužel až na takovou velikost, že jsem nevypadal čistě jako fyzik, ale spíš to bylo takový něco mezi fyzik a kulturistou, muscle model. Tím pádem jsem oproti těm ostatním závodníkům byl hodně vyčnívající a byl jsem trošku odlišný, proto na té Olympii v Praze jsem dopadl tak, jak jsem dopadl. Vlastně už jsem byl vyřazen v eliminaci. A dlouhou dobu jsem se z toho otřepával, protože jsem jako nevěděl, neznal ten důvod, furt jsem měl sugerované, že takhle má ten fyzik vypadat, ale potom postupem času jsem přišel na to, jak to bylo a taky se mi otevřeli oči, když do mě promluvil prostě můj trenér Vláďa Pajíč a ukázal mi, jak to má vypadat. Takže tohle byl ten rozdíl, že vlastně na letošních soutěžích jsem byl trošku menší, ale ta estetika tam byla daleko lepší. Máš pocit, že protože tahle kategorie je nová, ještě neustále se vyvíjí někam, že se ten trend mění nebo změnil třeba od loňského roku nebo od roku, kdy si ve fyziku vůbec začíná? Tak myslím si, že minulý rok nebo letošní to dosáhlo nějaké maximální velikosti a proto teď vznikají nové kategorie, které vlastně zase ty větší fyziky posunou prostě do tady téhle, příklad fyzik klasy. Takže si myslím, že fyzik už má nějaký trend, který už tak nějak zachová se, ale zase odlišné je prostě, jestli jsou soutěže Arnold Classic, nebo Olympie, nebo mistrovství České republiky. Na každé soutěži je prostě nějaký jiný trend a je nejlepší, když prostě má ten závodník nějakého toho člověka, který prostě ví, jaký ten trend zrovna je, jak to má vypadat a toho se drží. Takže pro mě byl vlastně tady v tomhle takový můj svatý, můj trenér Vláďa Pajíč. K Vláďovi se ještě dostaneme. Já ale zůstanu u Diamond Cupu a u profesionální karty. Nevidím tady ležet na stole, takže předpokládám, že ti ještě nedošla. Ještě nedošla, ale zažádali jsme, tak nejbližší době by měla dojít a na roku 2017 plánujeme soutěž profesionální. Jaký to je vyhrát profesionální kartu? Dá se to vůbec popsat nebo s něčím srovnat? No, tak já jsem si to dlouhou dobu neuvědomoval. Prostě my
myslel jsem si, když jsem o tom snil nebo mluvil, že jak to bude obrovský boom a takhle, a nakonec prostě jsem zvítězil a byl jsem zavalen prostě spousty pocitama, emocemi, takže jsem byl z toho takovej rozlítaný. A jako byl jsem neskutečně šťastný v Furcu, protože jsem si splnil obrovský životní sen. No a určitě jako se to nějak jako projevilo, že se pozdvihl biznis a celkově jako, že spousta lidí mě vnímá jinak. Takže za to jsou rád a teď jenom se toho dobře chopit a pokračovat. To ti můžeme jenom přát. Už jsi se zmínil o roce 2017, pro tebe to bude pravděpodobně přelomný soutěžní rok. Co chystáš? Co chystáte s Váďou? Jaký bude ta soutěže a kde je ten hlavní cíl? Tak od 2. ledna začneme nějakou objemovou přípravu, která by měla být docela kvalitní. No a nejspíše hlavní cíl budou letní soutěže nebo červenec, řekněme. A bude to nějaká etapa 2-3 soutěží, kde bychom chtěli nazbírat buď body nebo zvítězit na některé soutěži a vlastně tím se nominovat na Olympii v Las Vegas, která se koná v září. Takže to mi jako takhle oznámil Vláďa Pajíč, já jsem říkal, že to je docela vysoký cíl, ale vždycky si klademe vysoké cíle, takže si zatím to nějak nejspíš půjde. Dá se říct, že ta nominace na Olympii by byla takovým jako životním vrcholem soutěžním, nebo je to až dostat se někam na ty medailové příčky na Olympii? Myslím si, že na té profesionální úrovni ta soutěž je prostě nejprestižnější, tím pádem je to vrchol, čemu může fitnessář nebo kulturista dosáhnout, ale myslím si, že já jsem takový člověk, že mě by to nestačilo, i když se tam dostanu, prostě zase bych si kladl vyšší cíle, je třeba do dalších 3 let bych chtěl být mezi top 10, top 5 a Bůh ví. A ty jsi ještě poměrně mladý, je ti 25. A jak dlouho plánuješ kariéru tady v tomto? A je tam vůbec třeba nějaká možnost, že by se podíval i do jiných kategorií? Teďka už jsi profík, máš možnost jít do klasik fyzik, třeba do budoucna? Vůbec nevím, hlavně říkám, že musí být zdravý, to je základ, ale řekněme, že určitě do 30 bych chtěl tam nějak soutěžit, protože vlastně ve 30 letech ti závodníci mají takovou nejlepší svalový rozvoj a tu kvalitu, takže si myslím, že do 30, 33 bych mohl takhle závodit, uvidíme, kam mě život zavede i celkově mimo soutěžení jako biznis a takhle. No a ty jiné kategorie, tak tomu jsou docela i otevřený, že například ta Physique Classic se mi líbí, tak uvidíme, jak to bude do budoucna vypadat a co ještě vznikne za další kategorie. Ale líbí se mi vlastně old school styl soutěžení závodníků, takže určitě se tomu nemusí třeba do budoucna bránit. Ty jsi se zmínil o vzniku nových kategorií. Já tuším, že někde v Asii už jsou kategorie, kde se soutěží v džínách, kde soutěží holky s křídlama a tak dále. Kdyby se něco takového objevilo v IFBB, jak to budeš vnímat? Přesně nevím, jak tyhle kategorie vypadají, něco jsem trošku viděl, ale myslím si, že už jako s fitness a kulturistikou to nemá nic extra společného, protože pokud je ten člověk celý ty závody nějak oblečený, tak myslím si, že to hodnocení už vůbec nemá s tím fitness nic společného. To už je v tom celkové vizáži, ale to patří do modelingu a do jiných odvětví. Děkuji za tenhle názor. Posuneme se dál, posuneme se k tvému tréninku, k tomu, jak jsi se připravoval třeba i na letošní sezónu. Jak vypadá objemový trénink, jak vypadá rýsovačka ve tvým bodám? Tak v objemovém tréninku jsme zachovali furt nějaký i silovější trénink, aby ta hmota se nabírala. No a potom největší rozdíl byl v té dietě nebo v té zkvalitňovací přípravě, kdy vlastně jsem jezdil docela s extrémně lehkýma váhama, hlavně na procítění jednotlivých svalů, oddělení a taky díky tomu si myslím, že potom ty svaly takhle vypadaly, že každý měl svůj nějaký daný tvar, byl hezky oddělený
Taky jsme hodně trénovali s kontrakcemi, aby jsme prohloubili jednotlivé svaly a tady toto. Hlavně prostě jsem říkal, nebo i s trenérem, aby jsme správně technicky cvičili, tím pádem ty svaly rostly tak, jak mají vypadat. Mm-hmm. Nějaký kardio v přípravě bylo? To si úplně nevybavím, ale úplně minimální. Dokázali jsme to stáhnout i bez kardia, potom posledních 14 dní jsem tam možná zařadil půl hoďky, buď po tréninku nebo ráno na lačno, ale to spíš bylo, abych se cítil líp, ale myslím si, že je to možnost stáhnout tu závěrečnou formu i bez toho kardia. A jakou váhu ty sám přikládáš k pozovacímu tréninku v přípravě? Váhu ještě jednou to. Jakou váhu přikládáš k pozovacímu tréninku? Jak je to pro tebe důležité? Na zvolení svalstva. No tak jinak pro sebe i pro svý závodníky, který mám docela hodně, tak říkám, že to je základ, protože ten závodník může mít hezké svaly, ale pokud to neumí na té stage prodat, tak je to docela ničení. Takže určitě u fyzikategorie základ, hodně pozovat, prostě poznávat ty svoje svaly a vědět, jak tu svoji postavu co nejlépe ukázat, protože ti rozhodčí to vnímají hodně, aby ten člověk byl přirozený. Já jsem tomu dal obrovskou váhu, dá se říct po každém tréninku, nějak nacvičuji posing a celkově jsem si hrál s břišní stěnou, s kterou jsem potom vlastně díky tomu jsem využil, že jsem pozoval trošku na jiný styl břicho, stylem vakuum a vyfoukl vlastně střed břicha, což dělá málo kdo a vyšlo to na té soutěži a vypadalo to zase jinak trošku. Ano, to skvělé. Vy jste dělali formu teda vyloženě na tréninku, bez kardia. Předpokládám, že teda největší důležitost mohlo mít strava nebo jídelníček. Jak to vypadá v přípravě? Takže jídelníček jsme si zvládli tak nějak jako, jsme si porozuměli, protože já nejsem na nějaké ty moderní ketogenní diety a různé tady tyhle varianty, já jsem spíš ten old school styl, kdy se tam furt zachovávají sacharidy, postupně se stahují, takže začínali jsme dietu s nějakou nižší dávkou těch sacharidů a postupně jsme to stahovali. A bílkoviny oproti předchozím přípravám jsem držel taky docela nízké, okolo 2,2 gramů bílkovin na kilo hmotnosti. A u tuku, protože tuk je takový moderní, taková moderní živina. Je moderní živina a hodně lidí to takhle používá na celou přípravu, celou dietu jsem měl vlastně tuky na 0 gramy. Tak. Dietu. V objemu jsem měl tuku docela prostě. To si zaslouží obdiv, to asi málo kdo zvládne. Co suplementy? Suplementy, tak vlastně necelý rok spolupracuji s značkou Size and Symmetry, a jako jsem nesmírně spokojený a celou přípravu jsem vlastně užíval tady tyto produkty, to byly spalovače, předtréninkovky a všechno, takže si myslím, že ta kvalita byla i těch produktů. Když bys měl dát tip na 3 pro tebe nejdůležitější suplementy v přípravě nebo obecně ve fitness tréninku, který by to byl? Tak určitě je to protein BCAAčka a ten poslední, já docela jsem zastánce předtréninkovky, takže řekněme to Nčko. Size and Symmetry má spoustu proteinů, takže buď VPCčko, izolát nebo hydro, které je pro tebe to? Klasický CFMko, 80 protein, si myslím, že pro veškeré lidi je to takový základ. Tak tady máme i drobné doporučení, takže za to děkuju. Nicméně, už se dostáváme na závěr tady tohoto rozhovoru, já bych tě poprosil jednak o poděkování lidem, kteří ti pomáhali. Už to bude? Určitě ano, tak protože tuto přípravu bych bez těch lidí okolo sebe, sponzorů, fanoušků nezvládl, takže tím bych vám chtěl všem poděkovat za celkovou tu podporu, motivaci a že jste celou dobu se mnou tak drželi při mě prostě a pomohli mi dosáhnout
vysněného cíle, tím byla ta profesionální karta. A vlastně tímto bych vám chtěl všem to postupně vracet a zavděčit se. No a když bys měl říct, protože tě sleduje spousta lidí sledovala tu tvou cestu úplně od začátku, když jsi závodil ještě v juniorce nebo snad v dorostencích, až do teďka do profesionální scény nebo na profesionální scény, když bys měl říct něco motivačního pro to, aby se nevzdávali svých vlastních cílů, co by to bylo? Co v tebe samotný motivovalo? Tak můžu říct jednak své motto, které dokonalost neexistuje, ale můžeme se k ní přiblížit. A myslím si, že zdravý člověk může dosáhnout čehokoliv, pokud si zatím nějakou dobu jde a vydrží, vytrvá. Takže zvolit si cíl a prostě vydržet. To si myslím, že je takový hlavní životní motto, který může každému pomoct. Já si myslím, že určitě pomůže. Filipe, já ti děkuju. Popřeju ti hodně úspěchů v příští sezóně, ať už jarní nebo podzimní, a hlavně to, ať se dostaneš na tu Olympii. Děkuju. Já taky děkuju. I vám. Mějte se.